Jamendo.com. Vyjeli jsme až nahoru, mamince se klepou ruce a budu si klepat ruce ještě za další 10 let, ale... Počkejte. Počkej. Tady jsou teda ty auta, jo, ale tamhle v dálce, to je hezký. Jdeme na večeři. Já jsem se dala holušky a maminka si dala... Fajn. Dobrá chodí. Dneska je první lyžařský den. Jsi připravena? Jsem připraven. Ano. Nejhorší část chození na lyže je oblíkání lyžáků. Dokázali jsme to. Jo. Nová helmička. Jdeme na fancy večeři do města. Je to asi hodinu odsaď. Tohle je můj fancy outfit. Kaloty. Vychyna a mám ještě potím. Stylový podlíkačky. Modrý. Konečně hotel. Dobré ráno a tady s maminkou. Právě jsme zvládli, nebo maminka spíš, já ne, já jsem tady jenom seděla, doufala. Takovou creepy cestičku z hotelu a dneska jedeme do Karlových Varů. Dali jsme si typickou oplatku, já mám s kořicou a maminka má mandle. Sedli jsme si na kafe, já jsem spadla jahodovou tartaletku a kafe. Maminka čeká, až mě bude moc vysvětět. Dělá divný zvuky. Thank you.
po dlouhých 4 dnech.